Oni nejenom, že to dokáží ty děti naučit, ale záber, Martine, záber! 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 No, teď jsem viděl, jak se rozhodčí chytil za hlavu. Pravděpodobně, jako já viděl možné předčasné vyběhnutí vedoucího v zeleném družstvu s nápisem Zbiňák, který neudržel úplně nervy na úzdě a ten soutěžní zápal toho těla na tělí, zaber, asi vyběhl chvilinku dřív. Uvidíme, co na to...